Dobrý den, já jsem Honza Bloudek, lektor TC Business School a chtěl bych vám představit Jirku Černýho, který je majitelem a manažerem regionální sítě stavebnin na Teplicku a Mostecku. Dobrý den. Jirka před 2 lety absolvoval studium MBA na TC Business School a zeptáme se ho na jeho zkušenosti ze studia. Jirko, co tě vedlo k tomu, že jsi vůbec začal studovat? Řídil jsem firmu 10 let. Řídil jsem ji způsobem pokus omyl. K rozhodování jsem využíval většinou svoji intuici a po té době jsem zjistil, že tento způsob řízení přestává stačit. Firmu to začínalo brzdit v rozvoji a tak jsem hledal zdroj informací, kde bych se naučil firmu řídit lépe. Jirko, co tě na našem studiu nejvíc překvapilo na začátku? Já jsem měl už zkušenost se studiem v jiné škole a ta zkušenost nebyla vůbec pozitivní. Byla to teorie, kterou jsme se učili z paměti a já jsem potom zjistil, že většinu z toho vůbec nedokážu v praxi použít. V TCčku to bylo úplně naopak. Tam jsme začali tím, že jsme mluvili o mém reálném problému. O tom problému jsme diskutovali s ostatními studenty, s lektory a tam jsem se dozvídal hodně různých pohledů na problém, kterých já bych sám bez skupiny vůbec nebyl schopen. Objevovaly se řešení, na které bych s největší pravděpodobností sám vůbec nepřišel. To mě fakt překvapilo. Jirko, a jak se to, že jsi začal studovat, projevilo u tebe ve firmě? Co se tam změnilo? Zpočátku se toho moc nezměnilo, výsledky se nedostavovaly, možná to z první fázy vypadalo spíš naopak. Problémů jsem začal vidět víc, začal jsem vnímat širší souvislosti a zdálo se, že problémy místo, aby ubývaly, tak naopak se množí. Postupem času, jak se mi začalo dařit zapojovat lidi, tak se začaly dostavovat i výsledky. Problémy, které jsme do té doby považovali za neřešitelné, jsme najednou zvládali a i lidi byli spokojenější. V čem se v průběhu studia nejvíc změnil tvůj pohled na management? Uvědomil jsem si, že výsledky se můžou dostavovat jedině v případě, když se podaří zapojit lidi a využívat jejich schopnosti. Poznal jsem, že lidi chtějí pracovat a chtějí mít dobré výsledky, jenom je potřeba jim v tom nebránit. Jirko, ty jsi během studia dělal několik projektů. Který z nich pro tebe byly takový nějak nejzajímavější, který ti přinesly nejvíc užitků? Můžeš něco po těch projektech říct trochu? Tak například v projektu řízení informací jsem zjistil, že jsme si v minulosti informace vůbec nepředávali a navíc jsme o tom ani nevěděli. Když se projektem podařilo toto zlepšit, tak se najednou začalo ukazovat, že lidi si víc uvědomují souvislost svojí práce s prací těch ostatních a to se začalo okamžitě projevovat na tržbách a na spokojenosti zákazníků. Ale nebyl to jediný přínos. Myslím, že velmi důležitý bylo, že jsem ty projekty všechny současně zaváděl ve firmě. Všechny projekty měly přínos ke zlepšování výsledků, navazovali na sebe a tím se mi podařilo zlepšovat organizaci jako celek. Výsledkem toho je, že dneska už firmu neřídím sám, ale výrazným způsobem mi v řízení pomáhá tým manažerů. Co se nejvíc změnilo na tvém manažerském stylu po absolvování studia? Přestal jsem se věnovat provozním záležitostem a více se zaměřuji na rozvoj lidí. Naučil jsem se lidem více věřit. Snažím se jim dávat víc příležitostí k tomu, aby mohli uplatňovat svoje schopnosti. Tím jsem zjistil, že jsou schopni řídit firmu lépe, než jsem to já sám dokázal předtím. Jirko, studium skončilo, projekty máš hotový, co si z něho odnášíš do budoucna?
Nejdůležitější poznání je v tom, že já sám i moji lidi se musíme neustále učit. Situace, okolnosti se neustále mění. To, co platilo teď za hodinu, už fungovat nemusí. Poznal jsem, že žádná škola mi nemůže dát univerzální řešení, ale v TCčku jsem zjistil, že každý problém je potřeba zvlášť prozkoumat, podívat se, co se o podobných případech píše v knížkách, zeptat se v organizacích, jak podobné situace řeší oni, a ke každému problému hledat vhodné řešení. Prostě použít selský rozum. Jirko, děkujeme za rozhovor. Děkuji, nashledanou. Za 4 dny sem umístíme další video, pošleme ho e-mail a pokusíme se vám v něm přiblížit jiný styl učení, než na jaký jste možná zvyklí. Na konci pro vás máme připravený online webinář, kde s náma můžete diskutovat o vašich manažerských úspěších nebo problémech. Pokusíme se vám v něm přiblížit skutečnou atmosféru tak, jak probíhá na našich kurzech, tak, jak ho zažívají naši studenti. Pro netrpělivý, kdo chcete, můžete se na webinář zaregistrovat už tady dole pod tímhle videem. Případně, pokud máte nějaké komentáře, dotazy, budeme rádi, protože si potom podle nich budeme moci ten webinář připravit. Zároveň, pokud máte někoho, koho by to téma zajímalo, tak mu to taky sdělte, sdílejte s ním ten kontakt, zase najdete všechno pod videem. Děkuji vám za pozornost a spolupráci a těšíme se na dalším videu. Na shledanou.